čerte, když se tak nudíš, tak můžeš hrát ještě jednou. Máme tady Dominika, Urbance. No, výborně. Domčo, budeš se ptat, čertíka? Ne? No tak pojď. Odvážnému štěstí přeje. No. Vem si housličky. No. Jo, a notičky, výborně. Dominik to nepokazil, Dominik se připravoval na to vystoupení, že Dominiku? Tak. A ještě něco máš, Dominiku? Fakt? On byl pilný. Já se těším. Poděkujeme Dominikovi a Dominik si půjde hezky. Tak, čert se uklonil, ale čert dáreček nedostane. Dominik si zaslouží. Zahrál.